vás, chaso, známí a přátelé, protože ať jsou ty naše hody opravdu veselé. Vítám ji přes polní hosty, jeste, píte, hodujte do sytosti. Za svoje zvolení vám děkuju a zříkat se ho nebudu. A určitě všichni sklenky hore, napíme se zhluboka, ať jsou ty naše hody veselé do roka. Můžu? Jo.